Způsobem to není možné, ale je to možné způsobem prostřednictvím vědomí Krišny. Therefore, the most important choice a person can make is the choice to be Krishna conscious. Takže nejdůležitější rozhodnutí, které člověk může udělat, je stát se vědomým Krišny. And Srila Prabhupada said that as soon as one begins the process of Krishna consciousness, he is to be considered Krishna conscious. Srila Prabhupada vysvětloval, že jakmile se někdo rozhodne začít s vědomím Krišny, tak už by měl být považován za vědomého Krišny. And once he has a person has started on the path of Krishna consciousness, it's almost impossible for him to give it up completely. A jakmile se osoba rozhodne začít tu cestu procesu oddané služby, tak je de facto nemožné se tohoto procesu vědomí Krišny zbavit úplně. Even if he tries. Dokonce i když se snaží. Sometimes devotees try to run away from Krishna. Někdy se dokonce odaní někteří snaží utéct od Krišny. Not so easy. A není to tak jednoduché. And Srila Prabhupada said that well, first of all, not just Srila Prabhupada said, but scripture says also that whatever service one does, he gets eternal benefit for that. Srila Prabhupada a písma samozřejmě vysvětlují, že cokoliv uděláme pro Krishnu, tak z toho máme věčný prospěch. Srila Prabhupada said that Krishna is keeping an account. Srila Prabhupada říkal, že Krishna si to zapisuje. Krishna never forgets whatever tiny little bit of service one does. Krishna nikdy nezapomene ani na tu nejmenší službu, kterou pro něj udělám. And so therefore Srila Prabhupada said that even people go away from Krishna consciousness, but eventually they'll come back. They have to come back. Srila Prabhupada vysvětloval, že dokonce i když lidé odejdou z vědomí Krishny, tak nakonec se stejně vrátí. So anyway, because of pride, a person is thinking that he's making various choices in his life. A kvůli své píše se člověk, nebo si člověk myslí, že v průběhu svého života dělá tolik rozhodnutí. People like to be so-called independent. A lidé se snaží takzvaně být nezávislí. No one's independent. A nikdo není nezávislý. Everyone is dependent. Každý závislý na něčem, nebo každý je závislý. Anyone who thinks he's independent is in deep illusion. Každý, kdo si myslí, že je nezávislý, tak je v hluboké iluzi. Because either we're dependent on Krishna's superior energy. Protože buď to jsme závislí na Krishnově vyšší energii. And we're being moved by Krishna and his devotees. A my jsme pohybují s námi Krishna a oddaní. Or we're dependent on Krishna's external energy, illusory energy. A nebo závisíme na Krishnově vnější neboli iluzorní energii. And our lives are being directed by the most material nature. A náš život je řízen kvalitami hmotné přírody. But the nature of illusion is so strong, so subtle. A ta iluzorní příroda je tak silná. That we become convinced that we're the ones doing it. Yes, I'm independent. Že my si kvůli tomu myslíme, že jsme nezávislí, že my jsme ty konatelé. I decided to do this and I decided to do that. Já jsem se rozhodl udělat toto a taky jsem se rozhodl udělat tamto. But he's just like a puppet just being moved by the laws of nature. A on je jako loutka, která je pohybována těmi kvalitami hmotné přírody. And being put into this fantasy that he's making all these decisions. A je vložen do té fantazie, že se rozhoduje. Yes, you can make some decisions, but they're very restricted. Ano, můžeme udělat nějaké rozhodnutí, ale jsou velice omezená. Just like, unfortunately, I have to be on planes a lot recently. Jako třeba já nešťastně prostě musím se hodně pohybovat letadlem v poslední době. And I see the people when they're choosing which juice to drink or which wine they want. Tam vidím, jak lidé se rozhodují, jakého se napijou džusu, anebo jaké víno si objednají. Yes, I'll take such and such. You know, they're very proud about their choice. Yes, I'll take
tak se rozhodují, no já si tady to vezmu, anebo tamhle to si vezmu a jsou velice pyšní na to svoje rozhodování. But they're completely, you say they're completely restricted. Ale ve skutečnosti jsou tak úplně omezení. They're held captive, they're held hostage in these seats. Oni jsou úplně spoutaní v těch sedadlech. Sometimes when I go back to the back of the plane to use the toilet, I look at the people, you know, look at their faces, and everybody looks really bored and miserable. A když se vracím z toalety a koukám se na ty tváře těch pasažérů, tak každý vypadá tak znuděně a tak depresivně. They're stuffed in these little tiny seats. Jsou přikováni do těch malých sedadel. And then they, to make sure you're really captured, then you have to put on this seatbelt too. A aby skutečně zajistili, že jsou plně pod kontrolou, tak se ještě spoutají tím bezpečnostním pásem. And it's so uncomfortable for, there's no place for your legs. A je to tak nekomfortní, žádné místo na nohy. And I'm only, my body's only 169 centimeters high. So what to speak of somebody who's like, you know, 2 meters tall. Já měřím pouze 169 centimetrů, ale co potom říci třeba o člověku, který měří 2 metry. What to speak of big fat people. A nebo velcí tlustí lidé. They're forced to buy business class, I guess. Get a bigger chair. Takový lidé si musí prostě pravděpodobně koupit třídu v business.